Ještě dva křižníky. Ještě dva křižníky. Enemy presence exposed. Mě asi nezajímá. Hele, přestaň plašit, jo. Hele, proč mi to ukazuje tady? To dělají ty branch officy? Oh, sakra, na Pankisha je Mekonas armáda, flotila. Hele, Diri to tady docela dobře zabírá. Igariáni tady. Kde je Pankisha? Desetitisícová flotila. Ups, doufám, že netrefí náš kancel, hele. To by nebylo dobrý. A ještě máme tradici. Scientist level cup, tady to máš, Infere. Budeš to mít, hele. Budeš to mít, budeš dokonce možná, jestli to přežiješ, tak budeš osmičkovej. Teda osmičkovej, o dva víc budeš mít, takže budeš osmičkovej vědec. Takže dáme tohle. Jo, i tady se blíží velká flotila. To je blbé. A už to ještě půlka. Ještě půlka křižníků. Ještě shield boosty jako vyhlášku za plyny. By the way, afterburny jsou na velkých lodích zbytečný. Radši dva kapacitátory, to je fakt. A založili jsme kolony. Sakra, teď je miliarda věcí najednou. To je pravda. No. To nevím, jak to ovlivní výrobu té lodi. Jim furt měním plány. 72%, 80%, 90%, 100%. Jdem. Všechny byly upgradeovaný, že jo, i tohle. Jedem! Vyrážíme! Před! A jo, tohle z toho, kde jsme to, tady jsme to. Výborně. Ještě další kolonie. Tady to bude trošku náročnější, to bude velká bitva. Tady je, on má tady... Wow! To není dobré. To je slabá základna tady. Shit. Nazdar Smilo, vítej. Tady jsou dvě vědecké lodi. Přesuňte se radši sem. Proč to nejde? Move here, ok. Construction complete. To... OK. Tím pádem si nelužil ani ty kapacitátory, vyrolo lidi upgradey a ani ty komputery. Co? Neuložil? Je to uložený? Nevím, tady to je všechno. Možná, až se to dovyrobí, tak mi to hodí upgrade, co já vím, hele. Nikoliv? OK. Úplně si nejsem jistý, jestli nechceme radši zůstat tady. Nebo respektive, jestli se nechceme vrátit ještě na... Jestli se nechceme vrátit zpátky na Četrus, protože... Tohle bude bolet. Tady je... Kolik to je? To je 4000, 9600... Jo, to je nějakých 11700. Mají lepší technologie, nebo... Mají bitevní lodě, nemají bitevní lodě, mají křižníky, tak to je dobrý. Když se podíváme, můžeme se podívat. Štíty mají dobrý, pancíři mají na prd.
Mají slabší zbraně o něco. Mají starý reaktory fúzní. Štíty mají dobrý, ale... To má úplně na prd zbraně, to je všechno na prd, hele. To bychom mohli dát, ne? Ještě připomínám jeden edikt za plyny shield boost. Jo. A plynu máme málo teďka. A, 800, no. Málo. Tady. A, 25% je dost, to je fakt. To bychom mohli dát. Co ty Hánové? Ty mají, myslím, že vědu na... Ty mají štíty na prd zase, na druhou stranu. Zbraně mají lepší už. No, Hánové budou trošku větší oříšek. Pust mě na ně, nebo Drizdano. No, tady jde na ně jedle. Uvidíme, co budou dělat. Jdou tam všichni, nebo se rozdělujou? Jdou tam všichni, sakra. Kdyby se rozdělili, to by bylo úplně ideální. Ale já je nemůžu tady nechat řádit takhle. Prkínka. A tuhle flotilu tam nechci posílat. Ta bude řádit tady. My tady nemáme shipyard. Jak se tady nemáme shipyard? Tady nemám vůbec vyupgradeovaný. Okej. Okay. Já tu mám plynu až od pejskové, mají nové granule, pěkně prdí. Tak to znám. A nazdar Tanako, vítej. Jedle hype. Sakra, taky budu mít hype ikonku už. Brzo možná, nevím. Já tam nemůžu nechat takhle řádit do prkínka. U našich spojenců. Dobrá, nechám to na vás, čete. Jdeme zaútočit. Mají mírnou početní převahu. My máme, myslím, že technologickou převahu. Oni mají 2500 sílů navíc, CCA. Tohle je hlavní planeta našich spojenců, našich vazalů. To nemůžeme nechat jen tak bez odezvy. Drakaris, ok. Jedle do toho. Jdeme na to. Kamikaze! Banzai! Banzai! Construction complete. Tchuuu. Attacking enemy vessels. Jo, to jsou ty protonový. Ohoho. To je jak ve Star Treku, fotonový torpéda. Jedna flotila téměř zničena. Štíty, hele, jakým... Jim hlodáme štíty úplně totálně. Ty jsou pryč, ty mizej, to se rozstavilo pod náporem našich zbraní. Tahle druhá flotila je větší problém. Ale ty první dvě flotily, ty se totálně roztekly úplně. Budeme mít těžký ztráty, ale zvítězíme. Ne, přišli jsme o tenhle křižník jsme přišli. To jsou ty stíhače, to jsou naši nebo jejich? Hele, a přispěchali nám ještě na pomoc denominace nám přispěchala na pomoc, tak. To byla bitva jako prase teda. Pojďme vzít tady LGho. LG bude vyzkoumat ty trosky. Myslím, že jejich věda úplně nestojí za moc. Takže ztráty. Největší bitva zatím v historii Jezidie, přesně tak. Obrovská bitva.
Jaké byly ztráty? Přišli jsme o křížní karavany. Ten s námi byl dlouho. Byl s námi dlouho. Přišli jsme o 4 korvety a jeden křížník. To nejsou zas tak velký ztráty. To nemá žestší křížníky a ticho buď tam. Guvernére. To nejsou zas tak velký ztráty. Když si porovnáme, kolik korvet? 8, 24 korvet. 10 destroyerů a 2, 4, 6 křižníků. Bitva na Fontrálu zapsána do historie, ano. 9.9.2378. Admirál Jedle zvítězil zatím největší bitvě. A my pošleme, je tohle 100, to je 17-stovková. Shit, můžeme to opravit tady? Ne, pojedeme na sim. Opravte to na simu, tohle počká, nebo si to dobijou sami zatím. Je tady, na to je výsadek, ok. Přibližte Smilovu armádu. Kde generál Smila? Pane generále, kde jste? Kam jsem vás poslal? Nikam. Tady, jo, tady je, sakra, jsem blbej. Tak, dostane pod svou správu i tuhle flotilu. Tady se bojuje. Admirál Drist útočí na tuhle stanici jejich. Cože? Half Gvesibor Coalition, to existuje. Tak to je super, že jste mi otevřeli hranice, já vám moc děkuju, hele. Možná tam Apophis až se... Hele, Apophis přežil! Nazdar Apophisy, vítej. A Apophis se tam půjde podívat. Apophis se tam půjde podívat na návštěvu. Když nám teda otevřeli ty hranice. Křížníky byly dostavěny. Přesuňte všechny křížníky a naši novou bitevní loď u třídy Igry na Četrus. Jak vypadá naše bitevní loď? Síla 1200. Zedarianská pícha. Bitevní loď. Krása. A to mě nezajímá, ty jsi skočil, konstrukce dokončená, to mě nezajímá, výborně. Takový Vatikán. Zaručíme jim nezávislost, už jsme tam poslali delegaci, tak... Já nevím, co tam bude Apophis zaručovat. Něco určitě, ale nevím, jestli to bude zrovna nezávislost. Je, Destroyer je docela na tom špatně. A pár korvet je na tom hodně špatně. Rychle si dobíte štíty, protože my nekompromisně pokračujeme dále. Tady nějaká... co to je, proboha? Nevím. My pokračujeme dále. Technologie Gateway Travel. To je úplně k ničemu. Zatím teda asi... Pojďme podpořit ty neutronový Particle Lens, by bylo fajn asi. To by bylo hodně fajn. Ale pojďme, teď jsme teď jsme dali do výroby a máme nasazený tyhle ty neutronový torpéda. Tak je pojďme vylepšit. Co ta flotila? 60, 80, 70, ok, co nám vypršelo? Diplomatický granty. Pojďme dát další diplomatický granty. Tak, musíme rychle tu flotilu doplnit. LG jede zkoumat. Tady je nějaká nová flotilka. 2000, 2500, takže už víme, kam jedeme příště nahoru. Já jsem chtěl osvobodit Hitaru, ale to zatím asi neuděláme. Jak je na tom ta terraformace? To se ještě terraformuje, myslím, že to bude trvat dlouho.
1830. Odemkne X-slot, já vím, ale zatím pojďme upgradeovat to, co máme. Tady rychle vyřídíme tu jednu loď. Či co to tam je. To zdrhá. Je to federační flotila jich. Velká federační flotila. Výborně. Construction complete, co jsme dokončili? Jo. A četrusu. Spojte tyhle ty nové ty. Co tady? Tady máme doléčeno, ano, přesně tak. Takže admirál Jedle pokračuje na Mrik. Na Mriku je velká stanice. 5600, pozor, oni se rozhodli, že k nám zajedou si. Takže sem jenom. A nebo, ne, nebo se budeme držet spát. Ne, ne, oni zdrhnou hnedka, jak nás vyčíhnou. A oni zdrhnou i tak, jako tak, takže to je jedno. Rovnou se můžeme ještě opravit. Výborně, pojďte se opravit. Jak to dopadlo? Přišli jsme o něco, oni jsme nepřišli, zničili jsme tak dobrou třetinu. Třetinu té jejich flotily. Křižník, 5 korvet, 2 destroyery, krása, co jsme to získali. Engineering, physics, disruptory, plasma akcelerátory. To je krásný, tady jsou ještě další věci. Že by flotila pro tebe. Ta doplní teďka asi... No dobrá, hele, zatím ti dáme, svěříme naši píchu. Zidarianskou píchu. Uglarik. Bitevní loď. Která pojede na Fontral. A ne, že to škrábneš někde. Tě varuju, ne, že to někde škrábneš, ale... Tak, tohle jsme dobili. Pojďme dále naklejmovat něco. Máme influence. To je tak strašný, až se mi to nechce klejmovat, ale asi nám nic nezbyde, že? Wow. Výborně, opraveno. Jaj, oni se tady vracej, ty jejich flotily. To jsou ty flotily, co jsme porazili, já tam teďka nechci útočit, protože to by byl útok. To je federační flotila a něco ještě. Disruptory, dobrý. Tak to vypadá, že Jedle asi přijde, teda Jedle, Azraeli přijdeš o velení, protože flotila bude předána Jedlemu, který zautočí tady na Mrik do plnejch. Jak to vypadá tady? Rozbité motory můžu? Jsme na Nifru. What the hell? Co to bylo? velit tomu bude Jedle teda. Ten má... Jo, ten má lepší vlastnosti. Sorry. Sorry jako, ale... Je to tak? Tak. LG... Zkoumej další tady. Co ta je jejich tady flotilka? To je 8600. To zvládneme. 11500 máme. A neosvobodí radši ten systém, aby ho držel a zrel jako vesmírnou blokádu. No, to je taky možnost, ale já chci, aby se o to postarali. Oni se o to zatím nestarají. Nebo spíš chtěl bych, aby se o to postarali oni sami. A oni na to nemají flotilu asi. Oni mají nějakých 1900 a tohle 1700, takže se jim do toho nechce.
Ale víš co, jde o to, že tady je flotila, která může tady řádit, takže pojďme zničit to, co může se pohybovat a pak zničíme to, co se pohybovat nemůže. Tady jsme odchytili výsadky nějaký. Tak to bylo chytré. Wow, se rozprchli. Pojďte na Mrik, bude druhá velká bitva, snad ještě větší než ta první. Tentokrát už se neodváží do toho našeho systému, vědí, že tam máme flotilu. Odpalte neutronová torpéda. Flotila bude otázka pár vteřin. Ty okamžitě zjistili, ty štíty, to se mi líbí, jak s nima koušeme hnedka. Wow. Armor taky, je hned fuč. Ten hull trvá nejdíl. Výborně. Dobyto. Naháníme tu flotilu. Ježíš, tady další silná stanice. Do prkínka, ale ta flotila míří pryč. Oh, tady mají i výsadky. 3800, to nám asi nic neudělá. Pojďme sem. Jedenáct tisíc síla. Ano. Ještě by to chtělo něco na vybombardování toho Mriku. A nebo tam můžeme poslat Smilovou armádu. Ne, počkejte, tady až. Tady, na Vitris. Na Vitrisu je planeta. Tam teoreticky můžeme poslat Smilovou armádu, aniž bychom to bombardovali. Smilovy divize to určitě zvládnou bez problému. Ale mimochodem, tu válku na hoře prohráváme, nebo ztrácíme tam. Máme 4400, což znamená, že musíme trošku pomoct. Trošku pomůžeme. Tady se blíží další flotila. Flotila, dobře. Tomu se nedá říkat flotila. A jo, to jsme dokončili. LG tady sbírá ty zbytky. Přišli jsme o dvě korvety. Shit, ano. Co se dá dělat? A Smilová armáda, kde máme Smilu? Smilo. A pojď na ten, na Vitris. Zase práce? Ano, zase práce. Povedeš výsadek. Zazeda na ně. Když tak si být generál. Jasně, až bude volná armáda, tak bude něco volného. A myslím, že ani to nebudeme bombardovat. I když možná než dorazí, bychom to mohli bombardovat. Jo, kam se nás, ježišmarja, kam nás to hodilo, pro boha. Volby jsou mimochodem. Zúčastníme se, kdo pak zvítězil. Basty! Basty je naše nové slunce jasné. Slunce jasné, Basty. Sláva Bastymu. Ship upkeep, army upkeep. To je válečné slunce jasné. To je krása. Já můj syn se hlásí do služby, jen mu dej ten dlouhověký trade, slibuju, že bude oddaný říši a církvi a bude dávat výsledky hodné svého otce, Kubiš Michael mladší. Zedariánská církev se nestará o duše Zedariánů, navrhuji defenestraci.
kacíře nesneseme. Basti zmizel ze sektoru, ano. Narekrutujeme nového guvernéra. Ježišmarja, už se nám tady hrnou do funkcí nové A ty už máš, Kuba Šmejkal, ty už máš, ty vládneš, sakra. Tak co chce... Jo, ty chceš jít do tamtoho, ty chceš se přesunout na Zedy, aha, jo, takhle. Počkej, tak jo. Teď to jsou škatulata tady. Já to budu muset asi udělat jinak, co? Prkínka. Jak to udělám? Jo, z toho. Tam, kde vládneš. Kde vládneš? Počkej, ty tam vládneš už. Ty jsi byl slunce jasné, tak co mě mateš? To je generál. No vidíš to, vládneš, tak sláva. Sláva guvernérovi Zedie. Potřebujeme housing, takže pojďme postavit tohle. Jídlo máme. Za Azraeli Siona Husa. Hele, Azraeli, já tě prosím tě pozvu tady do Endirlangu. My si s tebou chceme popovídat. My si s tebou chceme popovídat. Máš ode mě naprosté plné záruky toho, že se ti nic nestane, všechno bude v klidu. A jako ukázku mé dobré vůle uspořádáme grilovačku, jo? Co ty na to? Mrk. Tak, tohle máme. Pojďte sem. Tady má 17-stovkovou flotilu. Tady má 1000-stovkovou flotilu. Tady má 14-stovkovou flotilu. Sakra, pošlete to tam všechno. Všechno do války proti Mekonás. Bouci, šefe, já idem, dobrý kolonizátor, už pomalý stěhuje do sveka. Synu, omlouvám se ti za své chování, byl jsem zlý a ty jsi mezi tím byl slunce jasné, to je úspěch. Tš. Free Half Gvesibor Warrior Clans. OK. Koukám, že Gvesibořani tady. Teda half Gvesibořani, to znamená poloviční. Tady? Ještě někde? Nevím. Zatím asi ne. A tady se formuje nějaká flotila. Kde je Smajla se svou armádou? Na cestě. Nové plátování pro naše... Tohle potřebujeme vylepšit. To je krásný všechno, ale potřebujeme vylepšit tohle, protože ty nové bitevní lodě zaostávají v tomhle ohledu. Už jedu. No, přidej. Oni se vzbuřují. Kdo se vzbuřuje, prosím tě? Kde se kdo vzbuřuje? Nikomu zaručovat nezávislost nebudeme. Nemůžeme jim zaručovat nezávislost, když jim nemůžeme zaručit nezávislost. To je jednoduchý, ale... Ale asi to tady uděláme... OK. Jo, to je v klidu. Takže Drist vyrazí i sem pak. Paráda, ať to máme na chvilku pokoj. Hele, Smajla se svou armádou s 20 divizemi. S 25 divizemi dokonce. To znamená, že my můžeme pokračovat na Jurnast. A...
tady si to zkoumá. Udělej výsadek. Podíváme se na bitvu. Takový banzaj na planetu. Planetární invaze. Je se v bouří v jiných zemích a vytvářejí tyhle Vatikány a Monaka. Jo takhle, jo tak, ok. Tak teď už to chápu, dobrý. Oh, věda. Habitability, pop growth speed, tak asi ne, hele. Defense Army, Hall Temple. Určitě. To bychom nebyli ta správná církev, abychom neměli holotemp. Dal jsem research nebo jenom move? Nevím. Do prkínka. Tak, 6 obranných divizí tam bylo. Generál Smaila. Se nekompromisně žene vpřed. Povstání nezaměstnaných na Vejlu. Opět. Kolik je tam 5 nezaměstnaných? Do prkínka, já to přesunu do toho na ten nový Astarte. No a teďka, když to dám, tak ale se nic ne to. Dáme tohle a dáme resettle a dáme z Vejlu na Astarte všechny nezaměstnaný. This will cause any building in the slot to be ruined or cancelled. Jo, počkej, jo takhle, to my máme maximum, jo, 70 a ono nám to zruší, jo, už chápu. Okej. Cool. A... My tady budeme potřebovat ještě 5 populace, nebo 10 populace ideálně, takže postavíme tohle. Tak, dobrá. Tak aspoň jednu jsme poslali pryč. Tady se dodělává City District. A bude tady ještě tohle. Tak, dobrý. Ježišmarja, nechte mě chvilku válčit, lidi. Takže tohle bude naše. Výborně, generál Smaila obsadil planetu, styčil tam zidarianskou vlajku. Sláva. Zítra dáme meeting v paláci, všichni jste zváni k oslavení obnovené linie vrcholných guvernérů, budou i zidariánky. Dobrá. Zedariánská církev okupuje. Skorumpovaný. Tak tebe nahradíme. No, s tebou ať si dělá zedariánská denominace, co chce. Protože tohle bude jejich. My jim to věnujeme. A generál Smaila se teďka přesune po ose Mrik, Alfa, Hydry, Bašpat a dorazí na Četrus. Kde si odpočne, doplní síly. Jo, ty tady zkoumej dál. Tady bojujeme. Zničte tuhle tu stanici. Asgard. Tak a admirál Drist jde na jednu ze svých zatím největších bitev asi. No, tady byla větší možná bitva. Tady je planeta, co? Bych chtěl taky dobít. Kdybychom to teoreticky takhle spojili všechno, tak by Smaila mohl projet pak.
Takže to bude další planeta zničená. Ha, my stále nemůžeme. Jo, protože nemáme okupovaný ty, musíme okupovat, jasně. Okay. Jaj, 2500. Se mi nelíbí tohle. To bude muset zasáhnout. Do prkínka, máte tady 17... Ta umělá inteligence je úplně vypatlaná. Tady má 1400, tady má 1700. Proč se nebrání, sakra? Dělej, znič to. Co jsme vy to? Disruptory. Co? Proč disruptory? Apophis. Apophis má... Je psychic. Nadpřirozené schopnosti. Dáme tohle. Jo, počkej, to jsme doskoumali, protože jsme doskoumali, to je LG, jasně, blbe. To je LG tím, jak zkoumá. Okej, už to chápu. Dobrá. Research projects. A tady si uděláme, neutronium. Impulse thrusters. Ale cena -5% a rychlost 25% je fajn, hele. My nemáme ještě ani aplikovaný ty čtvrtý pancíře, natož pátý. Pojďme zrychlit výrobu, když tak. Protože budeme potřebovat vychrlit něco. Případně. Tahle flotila musí rychle dobít Asgard, děkuji. A okamžitě se vrátí. Přišli jsme o něco? Ne, jedle o nic nepřišel a Drist přišel o Destroyer. No, Drist, to ti teda asi odečtu z vejplaty. Pojďme je odříznout. Ty zkoumáš, to je krásný. Nazdar LG! Vítej, migrační, jo, to si migrujte jak chcete, Mekonas, Diri, dobrý. Apophis se zbláznil, Apophis má nadpřirozené schopnosti. Na Enderlangu je strašně moc nezaměstnaných, to je blbé. Housing je tady. Kolik máme tady lidí? 78, ještě potřebujeme 2 lidi. To by mělo stačit to housing. Postavte tohle. A postavte tohle. Nám to přidá amenities, budou ještě víc spokojený. Tak, housing bude dost a dost. Na Bihamu jsou 3 nezaměstnaní. To taky není úplně ideální. Housing dobrý. Kolik tady je potřeba lidí? 96 lidí tady je, do prkínka tady je přelidněno. Biham. Prosím tě, to množení. Můžeš to utnout? Děkuju. Bylo by to fajn. Pop upkeep plus 25%, do prkínka. A starte, tady se jede teda. Má žádnej ten. Pojďme jim dát. A určitě budeme potřebovat temple a určitě budeme potřebovat výzkum. Kde je výzkum? Výzkum! Kde seš? Není? A? Není, proč není? Jak to, že není? Kde je? Research, co je? Requires planetary capital on planet. My máme teprve ship. Number of pops is greater... tak jo, tak nic. Tak, prvé chrám. Prvé postavíme chrám, na Vildoru máme 3 populace. Pro zasmání nějak mám smůlu na firemní auta, první co jsem měl, tak mi někdo vzal ještěrkou dveře a druhý
Tak jsem včera sejmul srnu zrcátko na zrcátko. K.O. A K.O. je zrcátko nebo srna? Astart je doterraformován, je na čase na jídelní revoluci. Astart je dávno doterraformován, tam jídlo nebude, tady jsou jenom tři ty farmy, ale tam to neklapne. Tady to jako neklapne úplně, ale... co tady budeme chtít za budovu? Vědu, asi výzkum. Synthetic krystaly. Můžeme dát syntetický krystaly, ale to bychom mohli. Ajďme to dát. Tak, to jsme zase trošku tady ekonomicky něco. Srna, OK, ale zrcátko K.O. Hulk vivisected, výborně. LG to tady zkoumá všechno, ty nepřátelské technologie. Myslím, že by se mohl stáhnout asi. Tuhle planetu si vezmu do parády, potřebujeme ministerstvo planetary kapitol pitové doby pro přelidněnost. Jedem. Společně děláme s Redianskou jídelní revoluci, požadujeme naše podmínky. Já ti dám podmínky. Admirál Jedle zemřel! Zrovna uprostřed války, to není... Admirál Jedle, hrdina od Fontralu. Hrdina... kde ještě byl hrdina? Hrdina bitvy na Fontralu. Hrdina bitvy na Mríku. Byl zabit. A nahradí ho admirál Azrael Sion II. Který má minimální zkušenosti. Rip Jedle.